A teď budu natáčet, tady je tři, s našema teda dohromady, jeden pár je tady celý. Za chvíli to ukáže. To připadá, a už je tady, to druhý. Už je tady, už to bylo vidět. Tak ukáž se nám, kde jsi. To je něco. Tak kde je to třetí? Kdy tady byl? Ten náš nadělá takový svinčík. Zase člověk nestačí uklízet, to je pravda. Budu ráda, až už půjde do přírody, ať to tady všechno uklidíme. Okna. Každou chvíli musíte mít. Jo. Pošpiní všechno. Tohle není vůbec do bytu. Ani na ten balkón. To je strašný. Protože máme ji rádi, tak musíme to vydržet. Musíme, a pak se to uklidí, až půjde do přírody. Je to pravda. No. Tohle není ani na balkón, ani do bytu. To byste nic jiného neudělali, jenom uklízeli po strace. Jsou to hrozně bordeláři. No, tak už je všeho konec. Náš už je zase klidnej. Už odletěli. Už jsou zase pryč. Na skle.